První záběry z okna penzionu, ve kterém startuje naše setkání Šmok 2016. Je to kousek, jo, nemusím se nějak... Berete pivo sebou? Slavnostní schůze Pivo bereme Šmok sebou? 2016 byla zahájena. Říkáme my Angličané. Přihlaste se do konkurzu a vyhrajete konkurs, budete primářem. Pracovní setkání Šmok 2016 bylo zahájeno. Dělal za ně. Dělal za ně všecko. Akorát ty peníze nedostal, že... Ale on si nestěžoval na peníze. Ale všichni si tady... Celá památná skupina se odebírá k večeři. Já jsem věnoval celý život pivu. Celá skupina Šmok 2016. Jak to v tom deštu v noci rozumíš, tak dokupy, to mi není jasné. Vaši, my když jsme tam byli, tak Naše skupina při přesunu do místní restaurace Ano, a několikrát se stalo. přicházíme do místní restaurace. Díval se Šlaušek, tak jsem ho potáhl, otočil zpátky k němu na 3 minuty. Já myslím, že spotáhl, vyletěl kyčme. ale to nebyl můj. To je prostě shodou okolností, jak chodím Jirko do Běloruska za pevnost a zrovna tak nějak v tom období. A pak jsem absolvoval prostě hajzlík, umývárna a tak dále. Ještě mám někde fotku, že jsem tam našel někde také si takové bičí parohy. A ještě mám fotku podobně. Akorát pak mě Kotala musel vést domů. A tehdy měli Trabant kombi, tak já jsem ležel vzadu. A v tom potěšení, že vím, že to vede k takovým nějakým divným koncům. No ale to množství, co jsi tam tehdy vypil. Ještě jsi tu měl takovou berušku. On jedal furt tak, jak králíček Azurit, jak králíček Azurit, víš, vždycky mu tam podsunuli. Líbal mě zajímá tam na čase. A kromě na tom žebříček, jak si Biologička termostátní plazení s pevnou vodou, takže tam mám celý roky 12 stupňů nějaký. říkáme, že si nepamatuje, ale jsme tam teď opice měli, že V žádném případě to nebylo o něčem lepším. Když si děláme vždycky poznámky, jak to co to připomíná. Při naší besedě se ukazuje, že elektrikáři umí úplně všechno. V současné době probíhá kurz pálení. Už proběhnou. Samozřejmě pálení lihu. Krutáka, kterou ty si určitě pamatuješ. Teď jsme ho vzpomínali, dole. A tak promítali jsme film Nevím o ní nic. A tím vznikla kolejní odnož, která se postupně rozšiřovala až tady skoro do této formy. A kromě toho vznikla nezávisle na tom nebo záspol. Neměli důvod, aby vás napadali. No tak to bylo běžně, jsme přišli z Bernardina, přikryli se peři. Dostal lyžařský tým rozhodčích Šmok týmu za poctivou práci diplom, prosím pěkně. A ještě k tomu byla medaile, tu jsem nebral sebou, tu mám doma schovanou. Bys propil. Zmíněný Opic. A ještě je tu Jura Rusek. O Jurovi Ruskovi vám povím. No to vše. Vzpomínáš si. Ten den jsem UPP, ano, UPP úplně. Jasné. Na zahrádkách. Kdo tam byl se mnou? No, ale my jsme tam byli jako na lyžáku ze školy. Já nevím, jestli jsem žádné kliniky. Na lyžáku jsme byli v první Oslava běží, vznikají různé diskuzní kroužky. Tak ten tam frajeřil týden, jako ze mě volá, no tak natahoval dost. Predvažte, 1-minútová prestávka. Brať sebou. Platí to pre celý Šmok klub. Keď by ste náhodou chceli sa aj pozrieť do zemí, kde zajtra znamená už včera. Krásné vyjádření. Ste vítaní, pozvaní. Môžem zobrať 2, lebo mám taký byt tam, kde
traja sa zmestíme, a už keď nás bolo viacej, tak sme sa... Ale bez bab. Bez som starší, ale to menej. do lesa není už čo. Ale keby som za mladých časů. to bylo fingovaný tam Specialista Čech, jak to vypadá, protože my jsme tam získali fabriku, no. Pivovaru Prostějovského Jirka Čerma. Tam je večer hospodářů, хорошо по-rusky. My знаем, vy говорите хорошо. Очень хорошо. Vedou se velice důležité obchodní a technické diskuze. Prostě tam už ten zesilovač snad byl, že z něho lezli prostě už tak. Termická předoska nebo tam nějaká 5gramová keramika. Ještě jsem koupil jako šurku s 2 hrotama, furt je mám schovaný. Já ty šurky vedla tam musíš mít ten předzesilovač, který mi ty ery a křivky. No. A ta je lepší jak šurka zvukově. Mám jich doma několik, měl jsem Magnetodynamiku, ne? To tu VM3011. Musí být současnou gramofonu, kde ti už upraví ty charaktery. Elektrárně nebyl žádný problém. Kurva. Počkat, co děláte za peníze? Vypadá tady, no. Řeší se i politická situace. Čo je tam? Harest, jak vytelstvím. S tím Hareštom? No s tím Hareštom, že tak, ne, to bylo hrozné, že tam nesměli normálně, že tak na bránu 2 borci se samopalama, teď je vedli k té kotelně a s doprovodem a tak podobně. Tak to, že? A teď bylo nějaké že manželku měl jako z maďarského potahu, po tatovi. Volal, jako co to je? A teď já jsem říkal, no nepojďte se, co ten napsal, jak jsem mohl, já sám sebe prasknul a sledoval a tak, říkal, no to je nějaké blbé, no. Ale bylo něco takového, ale ten průkaz požární hlídky, to bylo jako, to bylo super. Honzu, že tam stojí na balkě a točíš perem, my jsme se tomu řekli jak si, ale to byl nějaký průser tehdy. Ne, to byla střelska tehdy. To tehdy byl nějaká... To byla zkouška jako odolnosti, když chodí. Ale co to je, jo? No to je Škodovka, jo, složeno. Jdeme dál. Co jde? To nemohlo jako rozdýchat vůbec a tedy. To jsem skladal jako, no. Ale v těch zápisech jako té ve 4. MP. Ano, pak jsem to šel zkoumat a půjď. Pár kluků dostalo Filcky tehdy. Ona tam bydlela asi týden. Pokud ti chci říct, já si, pokud si to teda vzpomínám, tak to byli politický trucpodnik, že oni zavolali Dubčeka, Smrkovská spolu jakože do Moskvy a oni řekli mi do žádné Moskvy nepojď. On se jednoducho bál, lebo Příprava na dopolední program. Kosti až po členoch presvedčený, že ta kontrarevolúcia je v Československu naozaj. Vystoupil v Těšíně na peron. Jo. To nevím o tom. Pohled na hlavní společenskou místnost, kde trávíme volný čas. Ty nás filmuješ, ne? Jo, ale ty by nás proškolili dneska ty 20. Se nám to by bylo takzvané školy. Pár záběrů z dopolední soboty. Představení jednotlivých členů, pan Máca, pan Rusek, pan Novák, pan Čermák, pan Šilhan, pan Menšík, pan Adamík a náš hostitel Slávo Vigáš. A další členové pan Kotala, pan Babel a pánové Leflman a Machovský řeší něco v kuchyni. Pohled na Báňskou Štiavnicu od našeho penzionu. Pohled na Báňskou Štiavnici.
První ukázka báňské technologie. Naše úderná skupina se připravuje na historické fárání v Banské Štiavnici. Přinesli jsme nové technologie z Ostravy. Odpolední směna se pomalu připravuje. Teď, pánové, budeme dýchat. Odpolední směna je připravená. Takže zdář Bůh. Odcházíme fárání. A jsme těsně před vstupem do štoly. Ještě jednou strojní park, který sloužil při práci na čelbě. Hľadiska geologického asi pred 20 miliónmi rokov bol tu jeden obrovský strach. No a keďže ste už stvárali závěr na důlní pracoviště již s novou vrtačkou. Pohled na náměstí s dominantní sochou. Kluci se seznamují s historickými dokumenty. Impozantní výzdoba na náměstí. Takovéto sympatické pivnice se najdou u náměstí. Uličky jsou skutečně malé. A i v blízkosti náměstí se začíná stavět. Vstupy do obchodu jsou krásně vybaveny. Vstup do této ulice hlídá tento horník. Vynikající nabídka na koupi obchodu. I takové příšery potkáte v malebných uličkách. Tak říkám, to je Valašská slivovice. To je typická záležitost valašských slivovic, poctivých z těch malých švestek, které rostou u ní na těch stráních. To se jmenuje Trojky, ne? No, u nás mají za to možná švédské nebo karlátky. Jsou to ty švédské, ty slivovice mají takovou typickou chuť.
tu poznáš mezi všema slivicami. Zrovna tak, jak poznáš čistou Doranciovou slivovicu. A zase má takovou zvláštní tu Doranciovou, to ti nemusí nikdo ani říkat, když to koštíš, tak to vždycky schválně se trénujeme, když jsme v tým nečtí Doranci. Říkám, vaši budou to Doranci, nebo třeba já jsem proti tomu, jo, že já bych byl ten makar, protože já jsem po několikáté seděl v komisi se dvouma majitelama palíren. Jo. Takže provozovatelama palíren. Ty švestky šly do té slivovice zadarmo, tak si to sbírej sám. A já je prodám panu Greplovi, který dá 13 korun za kilo. Takže já dávám 12 korun, 10 korun za kilo krát 12, je 120 korun. Čermáka. A tam jsme říkali, že je to nějakých... to je otázka toho, co má kdo rád. Já dávám přednost slivovici. No. Nejlepší byla, co měli v Globusu. Vodka tabletná. Tablet. Vodka v tom košánu, jo, v tom řetězci francouzském vlastně, co to mají, tak tam jsem mi koupil za 600 korun jako a půl litr. Ale tam pomáhají točit, dělat a takové věci. Degustace skončila. A když toho něco málo zůstane, no a musí se koupit ceny, takže to nám obyčejně ten výnos toho ani nestačí a ještě nám starosta dává z obecních peněz, nám dává na hrnky, co dáme větší slávy obce. Všichni účastníci Šmuk Party jsou spokojení. A je vidět, že elektrikáři rozumí absolutně všemu. Tam už tak je to už